Ještě nahrám, pěkná.
Jo? Pojď, pojď! Jo, pojď! Nekoukej po něm, jak hraješ! Tady se sebe! Šištáho zpátky po sítě! Pojď! Thank you.
Nevadí, máš jim přítě. Ten je za tou lajnou. Ježíš, to není pod balónu, tady je ten balón takhle nakreslený. Tady je, tady je ten balón, tam je vidět přesně o to. Není, podívej se, když je tady, to umázlala. Tak teda. Je takhle šautilový, vole, třeba. Tak tady dal gajnou jiné, ať tam je hádáš. Tak. Ne, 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 ne
Yeah!